Ahoj, jmenuji se Lukáš Dřenčák a pracuji jako vedoucí oddělení neustálého zlepšování v výrobním závodě Nestlé Swings Holešov. Závod Swings má 150letou historii a vyrábíme zde tradiční české cukrovinky značek Jojo, Kašlerky, Bompary, Lentilky a jiné. Rovněž více než 50% výrobků vyvážíme do zahraničí. Aktuálně hledám do svého týmu Focus Improvement specialistů. Co je náplní zmíněné pracovní pozice? Vybraný kandidát bude analyzovat všechny ztráty závodu a prioritizovat projekty na zlepšení. Bude se podílet na tvorbě výrobních standardů a snažit se o jejich efektivnost. Samostatně povede vybrané a přidělené White Belt, Yellow Belt a Green Belt projekty. Co od tebe očekáváme? Umíš myslet logicky a máš cit pro jednoduchost? Dokážeš se domluvit anglicky na telekonferencích? Máš praxi v projektovém řízení a znáš základní statistické metody? Chceš se neustále vzdělávat a kariérně růst? Pokud ano, tak hledáme právě tebe. Co ti můžeme nabídnout? Zázemí mezinárodní stabilní společnosti, vzdělávání v neustálém zlepšování a TPM metodikách, týden dovolené navíc, příspěvek na penzijní připojištění nebo životní pojištění, body pro nákup volnočasových aktivit v programu Benefit Plus, odměnu pro dárce krve, příspěvek na dětskou výživu a mnoho dalších benefitů. Pokud tě moje nabídka zaujala a chceš se podílet na výrobě našich sladkostí, klikni na www.nestle.cz a v sekci kariéra najdeš kompletní inzerát, na základě kterého nás můžeš kontaktovat. Budu se těšit.